Zdravíčko, dámy a pánové, společně tady s Casem se momentálně vydáváme po Nightingalových stopách, které vedou od jezera a doufáme, že tam cosi nalezneme, ale to zjistíme jediným způsobem. A to tak, že prošmědíme každý kout toho břehu. I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. Přesně tak, já si taky myslím, že hledal kluci tak jenom menší ukryt nebo tak něco. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here. Jasně, že byl nahý, kruci, no. Dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Tohle je totiž Yggdrasil, stopro. Creeps. You need to get out more. No jasně, Casey, to je počítačový hráč totiž, ten zůstává domů, má totiž deficit vitamínu D 100%. Tak, vypadá to, že přímo stopy vedou odsud, což je dost zvláštní, ale vypadá to, že tady celkem zarostlo od posledy. Tak, co pak to tady máme hezkýho, nějakou stránku. Zvláštní. Tak, počkat, sebereme to? A jo, sebereme to rozhodně, že jo. Jo, to sebrat to zatím nejde. Dobrá, tak se koukneme, co tu máme. Stopy, no jasně, že jo. Vedou odsud, ale je to tady zarostlý, bohužel. Přesně tak, to absolutně nedává smysl, co to tady je. Ježiš, jsem já nechci. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. The killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. No to si píš, že nás někdo sleduje. Kurci, ne, Alanu Wakeovi. This is right up my alley. Nightingale came this way. Přišel, ale hold už nemůžeme jít za ním. Teda odkud přišel spíš. Jo, dokonce se na tu stránku přímo na Nightingala můžeme zeptat, jo? Nebo alespoň nahlídnout do jeho hlavy. Tak to rovnou uděláme, profilování. Kde pak to máme? Jasně, rozkliknutí a stránka. Zeptáme se ho na to. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Jo, něco mu vložili do hrudi. A co to pak asi bylo? To zjistíme snad. Tak jo, ale samozřejmě počkat, ještě zpátky do mysli. Tady to nechci. Jo, profilování ne. Získali jsme stránku samotného Alana Wakea, kterou samozřejmě psal na svém psacím stroji a stránky rukopisů nalezne přímo zde. A samozřejmě, když na to klikneme, tak je to přímo tady dokonce i název toho daného, no tady z té stránky. On to tady má dokonce přesně přeškrtaný, on tady má své vlastní poznámky a přesně to, co, aby odpovídalo právě tomu danému příběhu, tak to přesně takhle má napsaný. Těch 13 let je asi všechno tady napsaný. A dokonce, když na to zmáčkneme, tak to přímo takhle opakuje. Právě tady přímo právě ten příběh, který tady jede. A on to prakticky jen zopakuje. Only to be murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. And then there was the page. This page, the first page that they had found, not the last. The first step down into terrifying depths.
secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. Was a message. Someone knew they were here, what they were doing. Someone playing a game with them, leading them on. An invitation. How could they not accept? The sheer audacity of this impossible mystery presented to them, even if they knew it would end up hurting them. Přesně tak, kruciná, tohle je jedna z těch lepších záležitostí. Každý ten rukopis, který samozřejmě nalezneme přímo, samozřejmě v této hře někde na zemi, nebo kdo ví vlastně, kde to vlastně nalezneme, tak se pokusím právě nějakým způsobem to vždycky přečíst. No ne přečíst, ale aby to nám to předříkal takhle Alan Wake. Tak, co máme dělat teď? Počkat, tam nechci. Jo, zjistit, co se stalo s Nightingalem, takže musíme přímo, kde to máme? Tady, na tabuli, no jasně, že jo. Tak, stopy, ty jasně odkud přišel Nightingale, to máme hnedka zde zaznamenaný. A nedává to smysl, to je mi jasný. Stopa vychladla, už kvůli tomu, že nám ten strom kruci taky zarostnul. Jo. A ještě něco, asi se jistě skrývá a nějaký ten text té stránky. A to je vše. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Přesně tak, pořádně prohledáme tělo. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. No, tak jo, tak to se podíváme, jestli to tělo celko totálně budeme muset ještě nějakým způsobem převést. Jdeme, ne? Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative to do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Jo, přesně tak. Jo, jsme zpátky, konečně, ale Casey někde ještě furt vězí. No jo, přesně tak. Potřebujeme to tělo přesně tak hodit do márnice a tak trošku ho prohledat. Jelikož furt netušíme, co mu vyndali, co mu dali do hrudi. Což je jasný, dali mu tam srdce, ale jak je to možný, to se zjistí. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. No, Deerfest, no jasně, že jo. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Oho, nekecej. Klíčando, dej mi ho, dělej. Zkrátka, ta se rozhodně hodí. Kruci, Casey, kde seš? Let's get the car. Drive to Bright Falls and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Přesně tak, Casey. A co takhle běžet za mnou? Co bylo by to tak, aby se to hodilo? Jelikož zkrátka je přímo zde a ty furt trčíš u toho skurveného stromu. Tak jo, já si to tady klasickým způsobem teda otevřu, teda i bez tebe, ale mně je to celkem jedno. Tak jo. Jo, to rozumím. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. No jo, to jsou tyhle ty hovadinky. Tak jo, Sago, musíme se vydat k autu zpátky, jak jinak. A nějakým způsobem provést pitvu, což bude to zvláštní. Tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. No, něco snad jo. Tak jo, nějaká horolezecká záležitost. No, ne horolezecká, prostě jen takový menší výšlap. Máme zde nějaký hovadinky?
Vypadá to, že nic moc. Tak nic, hold, tady to jenom se skočíme a jsme u auta. Tak jo, auto máme zde, dokonce tu je ještě policejní auto, což samozřejmě jasný. Casey se furt někde válí. Jo, bereme rovnou do Bright Falls, jedeme tam. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. No, a takhle vypadá Bright Falls. Krucinál, Deerfest je v plném proudu. Cítíš kafe? Krucinál, když jsi zrovna měl kafe, mám pocit, že v autě, když to bylo asi tak 20 minut. A tak jo, no, tak zdá se, že FBI potřebuje každý kafejnku, to může vidí termosku, to je mi 100% jasný, že jo, termoska. Ježišmarja, no jasně, že jo. Tak jo, hele, klídek, potřebujeme se dostat přímo do restaurace. Jo, někde tamhle by měla být. Mám pocit, že to je přímo, jo, vlastně. Máme svědky v restauraci, to by mělo být přesně ty svědci, kteří zdrhali přímo před kultem stromu. Ty, jak je tam právě jak tam Nightingale a přímo kuchali, tak je právě zahlídli a pak zdrhnuli. A neříkej. Welcome to Bright Falls. Zdar, Timmy. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Děkujem. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Bylo mi řečeno, že tady byli svědci, no jasně, jo. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. No, Casey, you jasně, compare že jo. notes with the sheriff. Take your time. No, vy si pokecejte, Timmy a Casey, mám pocit, že si máte hodně co říct. Mezitím my si tady pokecáme s jistýma oběťma, no ne, spíš svědkama. Tak, počká, tady to je tady nic nepotřebuji, když to tak vezmu, kde pak máme? Automat. To si ze mě děláte srandu, fakt ne, jasně. Kokonat tady někdo pouštěl furt dokola a ono je to rozsekaný. Vypovědělo to službu, jak je to možné? Já bych si celkem pustil znova kokonat, ale zdá se, že vůbec to nefunguje. Tak, jo, tady je máme. Tak, co nám hezky povíte ohledně těch vrahů? Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? No jo, tak hnedka začneme hezky od začátku. What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. Alan Wake! Down at the lake, getting some details. Perfectly legal. Já ti to skutečně věřím. Tak jo, musíte mi říct, co jste viděli, a to je totiž důležité ohledně toho, aby jsme vyřešili ten případ. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here.
Then we heard shooting. Taká pěkná nuda pláž. Proč ne? Deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. No, rozhodně to tak vypadalo. Proč si myslíte, že to byl kult? No, to mě tak celkem zajímá, ale tak už jen kvůli těm všem maskám a tomu obětování, jo, dává to tak trochu smysl. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. To je všechno, jo, dokonce můžeme dát profilování. No, děkujem pěkně. Tak jo, koukneme si ještě zde. Myslím si, že nám asi už nemají co jiného dalšího říct, krom toho, že se ještě mrkneme do jejich hlavy a zjistíme, co oni mají. Vidím Jelena. Tak, pane Jelenson, máte něco hezkýho, anebo to jste jednoduše klasickým jenom nějakým pěkným kolektiblem? No jasně, že jo, hezky si ho pohladit, vždycky tu srst musíš nějakým způsobem pohladit. Tak, jak se zdá, mají tady už jeleny sami o sobě. Ale mají tady ještě další dveře, takže počkat. Ježišmarja, to nikam nějakým způsobem nepůjde. Ten klíč na to absolutně nefunguje, ten je jenom od zkratky. Tak jo, tady máme záchody. Počkej, jsme vůbec na správných záchodech. Jo, dobrý, jo, aha, ono to je pro oboje dvoje. Trošku nebezpečné, ale ok, dobrý, já vám do toho kecat fakt nebudu, tady ty věcičky fakt nechám být. A tady to máme zavřený. Dobrá, tak jo, vypadá to, že tady absolutně nic nezmůžeme, krom mapy. Jo, mapu si vzít můžeme, jednu z těch lepších věcí. Jo, klid, Sago, já už jdu profilovat. Jo, to jsme se dostali semhle, to nechci. Jo, dobrý, profilování, přesně tak. Mrkneme na ně, kult stromu, tak se nám o tom ještě více řeknete dopodrobna. The cult of the tree. What aren't the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. Jo, ona něco vlastně našla, co? Na hrdelník. Tak ten jako budeme chtít jako přímo do úschovy, jakožto důkaz. A jezero, jak jinak. The bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. Respektive tam skočil, ale ok. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Mluvili pravdu, ale i přesto skrývají náhrdelník. Neboli náramek? Dáte mi ho? So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Teda náhrdelník v ruci. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Předat jako důkaz a to hned. Told you not to keep that thing, Timmy. No, to vypadá pěkně. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear Fez. Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so.
No, tak to je jako rozhodně dost divný, už jen ohledně toho, že vlastně ve skutečnosti tady ještě Sáčina ta dcera, Logan, tak ta právě furt ještě žije. Ale ve skutečnosti nám tady Rose říká, že nežije. Jak se, jako to je celkem, to je jako fakt hodně divný. So Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Jo, fakt? No, vypadáš jako dost podobně. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious, but soon enough there will be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. No to je pravda, vlastně pak budou k nerozeznání od ostatních a hlavně normálních lidí, takže to bude taky dost zvláštní. Hotovo, přesně tak. Let's go. Provedeme pitvu, stopro. I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. To jsou zvláštní lidi kruci, no. Tak jo, no. No dobrá, tohle ten Deerfest bude fakt něco, jak se zdá. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Zvláštní případ? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Ty kráso, no, tak to bude rozhodně zajímavý, už jen kvůli tomu, že ona si myslí, že nám naše děcko chcíplo. To není úplně zrovna dobrý, řekněme, to, co se musí stát, snad ne? I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Přesně tak, veďte nás, vypadáte, že jste fakt šerif, takže jdeme na to. Anything you need, just let us know. We appreciate the support, Sheriff. No jo, máme tu celou stanici na prohledání, ale já ji prohledám až trošku později. Mám pocit, že tady těch věcí bude strašně hodně. I guess you guys don't have that problem though. Our only coroner rotates between a few other towns and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Jo, přesně tak. Tady Saga je přímo kvalifikovaná ohledně toho, že může provést pitvu a to je známý fakt. Chrucina, ony ty kapky vody jsou fakt znatelný, jak tady jsou. Zvláštní. Tudy ma to půjde? Už mrava to rozrazila i jo, semhle se nedostaneme, co máme na druhé straně? Vypadá to, že nějaký skřínky, tohoto jsem hledal. Náboje a nějaký baterky a nějaký testy naše velké lékárničky. Krucina, velký inventář a přesto ho máme. Tak, nic dalšího? Chtěl nějaká voda, to nechci, půjde to rozrazit? Ne, počkat, to nemáme, nemůžeme se sem ani dostat. Krucina, to vlastně vůbec nefunguje. Tak jo, semhle se nedostaneme, bohužel. Vodu tady sice mají, ale to je tak všecko, co zde vůbec můžeme získat. Ale ne, počkat, ještě do skříněk se můžeme dostat. Prdele, jsem si to něco rozsekal. Baterka, dej mi to, doj. Jo, to se rovnou se všecko hodí. Vše, co můžu sebrat, to rovnou beru. Vypadá to, že nic dalšího zde ani už není. Tak jo, jdeme na tu pořádnou pitvu. Zara, ty kráso, nějaká ženská. Dá se, že Saga není jediná, kdo tady bude. Jo, budeš dívat dveře, jo? Zvláštním způsobem. Tak jo, to vypneme. Jo, náš pacient. No, přesně tak, lezeme na to. Kráso, ok, až 5 věciček, tak schválně. Začneme tím nejdůležitějším. Mám pocit, že to bylo to srdce, tady ho máš. A to je dost hodně zvláštní. How'd they manage that?
On nám přece Nightingale v myšlenkách říkal, že mu něco dali do hrudi. A mám pocit, že to bylo právě to srdce. Už jen kvůli tomu, že na něm má přímo tady zde text. A je dost pravděpodobný, že mu ho vytrhli, něco na něj napsali a pak to vrátili zpátky, anebo prostě už to nechali tady. Klasickým způsobem vytrhli a pak až, no, vyřízli a pak až něco napsali. Ale proč by teda říkal, že něco dali, že mu něco vlastně dali přímo do hrudi? Je to divný, já fakt netuším. Tak jo, hlava. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. Jo, teď on byl vlastně v tom jezeře. To je jasný. Tak jo, rameno. Co? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Teď mi to připadá, jako kdyby byla prostě to klasická špína, ne nějaké tetování. No tak asi jo, třeba jo. Defensive wounds. He put up a fight. Jo, nejspíš takhle. OK. Tak se na to mrkneme. Do profilování nemusíme, jak se zdá. Počkej, to nechci. Tak, já chci tamhle k tabuli. Přesně tak. Vypadá to na nový případ. No, ne nový případ, ale trošku pokračování v tomhle případu. Tak, lze se z těla něco dozvědět. Takže, co pak máme na ruce? Modřiny, no jasně, že jo. Příčina smrti, a modřiny to nejspíš nebyly. Nějaké, počka, tady ty oběti z kůží, kruci, já to tady potřebuji dát tomu. Joha, tady odsud, ok. To patří teda to samé, jo, jasně, příčina smrti. A taky příčina smrti, ne, pořádný rozřez přímo do hrudníku. A srdce, jak jinak. Rituální zápis, to přímo na srdce byl přece text. Přesně tak. OK. Dokonce tu máme i svoje vlastní profilování vraha. Ty nám pomohly 100%. Jo, a díky nim jsme právě zjistili, že zde máme nový cápky. Kult stromu. Jo, to jsou přesně ty parchanti. Něco se o nich dozvíme, ale zatím nic moc úplně nevíme, krom toho, jaký mají znaky. To je tak aspoň symbol, to je tak všechno tady. Symbol kultu, to jsou ty dva trojúhelníky, tady máme další symboly. Teď oni to dělají z klacíku a masky, což je zvláštní. Semhle, jo, semhle to je. Psychologie kultu, paráda. A to je tak všechno. Cíl kultu furt neznámý a kdo se na tam podílí, jo, vypadá to, že to bude spoustu cápků. Tak, jasně, z kříže kultu, to jsme našli jedinou truhličku a to je tak všechno zde. Jo, pokud ji budeme sbírat, tak rozhodně najdeme. A jediné, co jsem zatím našel, je ta, no, s těma symbolama, a to jsme našli přímo Bright Falls, ne, u toho jezera, vlastně, jasně, že jo. Jo, dobrý, takhle to je správně. Tak jo, mám pocit, že to je asi všecko. Jo, vlastně, on říkal, že něco mu dali do hrudi přímo potom. Takže, protože srdce je blbost, to je jasný, ale co to je teď? Že by další stránka? It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. No a tak tohle bude v prdeli podle toho, co tam teď napsal. Kde je, šerife? A je v prdeli. Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Casey!
didn't see her. Could not see into bright light. I'll make you pay. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. Jo, máš jít do světla, kruci, tak tam taky běž. Ty vole, já vím, že mám zůstat ve světle, tam mě právě taky neuvidí. Tak jo, jsem zde. A dokonce tady můžeme i klasicky vyhýlovat, takže co zde máme udělat? Ten parchant nám stojí přímo v cestě, kde nám právě zbrání k naší zbrani. No jasně, že jo. Nevidíš vůbec nic a já to proběhnu. Klid. Vím přesně, co dělám. Kurma, to nejde. Do prdele. Ne, do prdele, on mě zabil. Nevím vůbec nic, co dělám. On mi zlobil vás. Tak jo, jak se zdá, tudyma to rozhodně nepůjde, tady ty dveře jsou zamčený. Takže budu muset joknout nějakým jiným způsobem a obejít ho jakýmkoliv způsobem, který mě zrovna v tu chvíli napadne. Jasně, tohoto jsem viděl a přeskočit to půjde, jasně, že jo. Jo, dobrý, do světla, jsem zde. Tak jo. Pohyčka, dostal jsem se zde sem. Jo, jak se ho máme zbavit? Musíme se schovat před Nightingalem, já vím. Moment, baterku, vezmeš si? Jo, najdeme parchanta, ty kráso, ty běž, jasně, schovej si, běž přímo doprava. Jo, on se schová přímo do těch zamčených dveří. Au, jdeme. Vidíme zbraň. Ženská je mrtvá, do prdele. Jo, kruci, hlava. On zmizel, kde? Přesně tak, každá ta hra je právě rozdělena na celkem dost hodně kapitol a po každé kapitole vždycky bude jistý soundtrack, který je přímo právě k tomu, ke story, přímo k příběhu danej. A právě ty texty, hlavně ty přímý právě soundtracky nechám právě vždycky běžet až úplně do konce. Od začátku až do konce, aby to právě bylo fakt dobrý. Takže vám to tady nechám.
He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Jo, přesně tak. Budeme muset k tomu nějakým způsobem porozumět. A zjistili jsme i to, že nám nějakým způsobem šerif přímo zmizel přímo odsud. Jen tak. He? Srdce je pryč? Ty vole, ten cápek taky dopadl celkem slušně, ty vole, té krve. A máme tu další stránku. A to si necháme nejspíš přečíst příští epizodu. Tak jo, no, jak jste mohli právě slyšet, je to dokonce byl i soundtrack u každé právě na konci každé kapitoly právě bude. A už jen kvůli tomu, že se jedná o přímé jakože navázání na příběh nebo na ten způsob, jelikož přímo i vývojáři tam právě říkali nebo na ten způsob, že právě i samotný text té písně, každého toho soundtracku je přímo navázání na daný příběh přímo v této hře, takže je důležité to právě nějakým způsobem přímo mít a hlavně poslechnout si to celý. Je to dobrý, nemusíte, ale je to dobrý. Nicméně to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud nechcete propásnout další část této Let's Play série, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště u další části. Tak čus.